Ptáte se, jak proměnit naši energetiku, jak zvýšit naši energetickou bezpečnost, jak snížit spotřebu fosilních paliv, nebo jak energii efektivně spotřebovávat? No pak jste tu správně. U podcastové série Pod proudem, kterou pro vás připravuje portál obnovitelně.cz ve spolupráci se Svazem moderní energetiky a Aliancí pro energetickou soběstačnost. Já jsem Marie Bastlová a vítám vás u dalšího dílu podcastové série Pod proudem. A mými hosty tentokrát jsou Fady Alkéer, výkonný ředitel společnosti Energon Holding. Dobrý den. Krásný dobrý den. A Alois míka, senior energy expert ve společnosti ČSOB Advisory. Dobrý, dobrý den. den, přeji. Naše téma je dnes velmi široké, mohli bychom si povídat hodinu, možná dvě, protože to bude obecné téma, téma dekarbonizace, téma závislosti energetické na Rusku, téma Green Dealu a téma vážné situace na energetickém trhu. Ale já vás dvě hodiny mluvit nenechám, my to cukneme do informacemi nabité půl hodinky. A pánové, na začátek, jak vážná je situace na energetickém trhu, to, co kolem sebe sledujeme, jaké to je drama. Možná bych začala Alojzem Míkou. Je to drama, které podle mého soudu jsme nikdy v minulosti nezažili. Je třeba říci, že to, co se dnes děje, a to je válka na Ukrajině, představuje největší válečný konflikt v Evropě od druhé světové války a představuje největší geopolitický konflikt od kubánské krize v roce 1961. A zároveň platí, zároveň platí to, co řekl prvně, myslím, německý ministr, že Vladimír Putin používá obchodní vztah s Evropou, primárně suroviny energetické a primárně zemní plyn jako zbraň. Používá ji jako zbraň proti Evropské unii. Čili v tomto smyslu jsme v situaci, kterou jsme nikdy nezažili. Poslední ceny elektřiny na burzách jsou ceny, které jsou naprosto utežené od reality. Představují něco, co, s čím nemůžeme žít. A, takže v tomto smyslu se, jsme v situaci, která se notabene mění téměř ze dne na den a je to situace, která asi bude vyžadovat další bezprecedentní a, prudké kroky. Bude záležet na tom, jestli Evropská unie dokáže stát pohromadě, aby tomu čelila a myslím si, že se musíme připravit na, na jízdu na Tigru, která ještě zdaleko neskončila, ale bude pokračovat nejenom přes tuto zimu, ale i pro další období. Fady Al-Kyrek, když vás poprosím o to stejné. Tak já v podstatě souhlasím s tím hodnocením situace, který tady uh, popsal uh, Lojza, jenom bych chtěl k tomu doplnit, že ta situace z mého pohledu není zas tak nečekaná nebo není zas tak nová, protože to, že jsme, respektive to, že Rusko je. Uh, ve válce se Západem, tak je známo už dlouho, ty aktivity prostě jsou systematický, jsou dlouhodobý a v tom je to podle mě jako ta situace taky nová, že vlastně tady opravdu vidíme systematický využívání jak těch ekonomických, tak těch informačních cest, jak vlastně Evropu oslabit, rozložit, jsou tady snahy o posilování nebo vyvolávání migrační krize, samozřejmě využívání ty energetiky a tak dále. To znamená, Rusko s náma prostě dlouhodobě válčí, pro něj jsme dlouhodobě strategický Nepřítel je jenom prostě Evropa to pořád jakoby nebyla schopná pochopit a doteď mě fascinuje, že pořád, i když vidíme to, co vidíme, tak se daří vlastně tomu k, té kremalské propagandě uh, ukazovat toho vyníka někde jinde, kdy prostě pořád někteří lidé se domnívají, že za současný stav může uh, Green Deal nebo prostě může uh, snaha o transformaci evropské energetiky a tak dále, což je samozřejmě úplný nesmysl. Jediný, kdo za tady tuhle situaci může, tak je uh, skutečně umělá snaha uh, používat uh, a ty tržní mechanismy a ty slabosti demokracie jako zbraň v podstatě v hybridní válce Putina proti Západu. A to jediné, co se podle mě dá jako Evropský unii vytknout, respektive i České republice a minulým vládám, je, že tady tohle to nebyli schopni reflektovat a že nebyli schopni se tady na tuhle situaci dostatečně dobře připravit, protože připravit jsme se mohli výrazně Pánové, když mluvíte o tom, že jsme se mohli připravit, co podle vás jsou ty hlavní nedostatky v tom, jak nepřipravení jsme do té současné situace, do té současné krize jako Česká republika přišli? Možná, Fady, poprosím vás, protože rovnou navážete asi uhum. na to, čím jste skončil. Dobře, já se pokusím být stručný, protože samozřejmě těch věcí je celá řada, ale já si myslím, že ta základní věc, která prostě České republice, respektive tomu středoevropskému regionu chybí, tak je absence nějaké dlouhodobé vize. My jsme měli vizi v 90. letech, kdy jsme se prostě snažili navázat a přesunout tu ekonomiku z východu na západ, navázat se na ty supply chain kanály, které prostě vedou do německé ekonomiky, tím pádem prostě mnoho automotive, industry, incentiv a tak dále, ale od té doby vlastně v České republice chybí z mého pohledu jako nějaká dlouhodobější nebo středně dlouhodoba dlouhodobá vize, jak tu ekonomiku vlastně dál rozvíjet s ohledem na trendy, které existují ve světě. A to se projevuje v celé řadě věcí, samozřejmě v té energetice extrémně, Protože to, že jsou obnovitelné zdroje jedním ze způsobů, jak diverzifikovat a udělat bezpečnější, rezilientnější systém, se ví celou, celou řadu let. Existuje celá řada studií velmi autoritativních organizací, jako je třeba Centrum of Excellence for Energy od NATO, který sídlí v Litvě, který prostě naprosto jasně doporučuje diverzifikovaný systém energetiky jako ten nejbezpečnější. Stačí se dělat na velké energy outlooky. A tady v České republice jsme prostě. Podobně jako při covidu jsme se rozhodli tyto autoritativní studie nebo názory expertů ze zahraničí a strukturální trendy ignorovat a jít si jako vlastní cestou, která připomíná chování se pštrosa do písku. Alojzi Míko, řekl byste, že, byl, že do té situace, do té energetické krize, ve které jsme šel, uhuře připravený státní sektor nebo privátní sektor? Jaký byl rozdíl v těchto dvou sférách v České republice? Já si myslím, upřímně řečeno, že úplně velký rozdíl nebyl. protože A teď si dovolím jednu odbočku k tomu, co tady padlo, a vy jste mluvila o, o, o European Green Dealu. Já si nepamatuji, že bych v České republice slyšel smysluplnou debatu o změně klimatu a o potřebě dekarbonizace. Protože jakmile takováto debata začne, tak se okamžitě nastolí narrativ. Brusel po nás chce to a to, bude to stát obrovské peníze, nikdo to nezaplatí, je to nesmysl. Nikdo neřekne na začátku, když nebudeme bojovat se změnou klimatu a nebudeme mitigovat, budeme se jenom takzvaně adaptovat, to znamená, že na konci století tady bude 4, 5 stupňů Celsia plus, tak to bude znamenat to a to a ve svém důsledku to bude ještě možná dražší než to, když budeme se, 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 změnou klimatu bojovat. A když se takto nastolí otázka, pak podle mě je reálné, že se přijíma nějaký celospolečenský konsenzus, že to a to je potřeba dělat, protože nakonec je to v podstatě to nejlepší možné řešení. Tak to otázka u nás nestojí. Takže ostrakizace obnovitelných zdrojů, evropský zelený díl, to je prostě, to je prostě nesmysl zelených fundamentalistů a podobně. Takže v tomto Česká republika podle mě je pozadu za jinými evropskými zeměmi. A teď, když přišla krize na Ukrajině a krize s Ruskem ohledně fosilních paliv, protože nota ty fosilní paliva máme z Ruska, takže o to víc v celé té nahotě vystává naše nepřipravenost. Spání k vaší otázce, jestli byla hůře připravena státní zpráva nebo veřejný sektor, asi veřejný sekt, státní správa sektor, státní zpráva nebo soukromý sektor, asi na tom soukromý sektoru byl o něco lépe a to z toho důvodu, že řada firm tady má zahraniční matky. Ty zahraniční matky samozřejmě vyvíjejí nějaký tlak, protože v těch zemích, v jiných zemích se to bere trošku vážněji. Takže řada, myslím, těchto, těchto firm v Čechách nějakým způsobem k tomu přistoupila zodpovědněji ale pořád velká část prostě i soukromého sektoru toto bralo jako něco, co možná později budeme řešit. My se o tomhle tady v našem podcastu pod proudem, o tom tématu bavíme průběžně od začátku toho, co ten podcast vysíláme. Když jsme natáčeli první díly v dubnu, tak jsme se bavili o tom, co Česká republika musí udělat, aby se snížila svoji energetickou závislost na Rusku, na fosilních palivech z Ruska, abychom si vypořádali s tou hrozící energetickou krizí, která se mimochodem zvětšuje tedy z týdne na týden. Ale já mám teď vlastně celkem jasnou, ale poměrně přísnou otázku, kam jsme se za ty měsíce podle vás posunuli, protože situace je dramatická, všechno se velmi extrémně rychle mění. Sama vláda nám říká, že musíme velmi rychle reagovat, no ale co jsme stihli udělat reálně? Já teda, pardon, já teda můžu říct, co, co děláme my, tak my samozřejmě zuby nechty se snažíme nainstalovat se nejvíc fotovoltaických elektráren, kolik jsme schopni zvládnout. Ten, ten samozřejmě nárůst je extrémní a na, na druhou stranu prostě jsme připraveni už od toho roku 2016, ale je potřeba si uvědomit, že opravdu jako by tady není jedno jednoduchý rychlý spásný řešení. Prostě ta situace teďka je mimořádná, vyžaduje mimořádné prostředky na politické úrovni, vyžaduje zásahy. Já jsem zastánce toho, že ty zásahy by měly být přiměřené, ale zásadní a že by samozřejmě se i při nich mělo myslet na to, aby byly incentivizovaný ty snižování energetické spotřeby. Myslím si, že určitě dává velký smysl se podívat na to, jaký je nějaký minimální odběr domácnosti podle třeba počtu členů a udělat nějaký třeba zvýhodněný tarif do 5 MW, do 6 MW hodin ročně, což je něco, co pokryje velmi slušnou potřebu domácnosti, ale ten nadstandard potom jako, aby si každý zaplatil, protože aby prostě tady nějaký základní standard byl podobně jako třeba ve zdravotním pojištění. To si myslím, že jsou úkoly vlády. Z mýho pohledu se na úrovni vlády toho děle překvapivě málo. Myslím si, že ta vláda by měla reagovat prostě výrazně silněji. Byť jsem libertariána za stánce volnějšího přístupu jako k trhu a tak dále, jsme ve válce a prostě válka vyžaduje mimořádné prostředky Míko, co podle vás? Protože já, když si to zpětně vezmu, tak si vzpomenu na slova Petra Fialy o tom, že máme všichni budovat tedy nové fotovoltaiky, nové zdroje energie, že máme všichni šetřit, že máme všichni spořit. Pak možnou myšlenku o tom, že stát převezme společnost čes, ze které ale postupně ta se rozplynula v úplně jiné podobě. Tak jak byste zhodnotil vy to, co se za ty čtyři, pět měsíců, od půl roku od vypuchnutí té ruské invaze na Ukrajinu podařilo udělat? Já bych se tady taky přiklonil k určité kritice, kterou řekl Fady. Na úvod úplně řeknu, že před mnoha lety, když byl Miloš Zeman premiérem, tak velkohubě prohlásil, že jeho vláda bude vládou sebevrahu. Toto je vláda sebevrahu, bohužel, protože přišla vláda od středu do jejíž její motivem a programem bylo šetřit, udělat menší efektivní stát, nechat peníze lidem a nechat trh, ať prostě funguje jak nejlépe umí. Do toho se stalo bohužel to, co se stalo a toto výrazně nabourává a vidíme to. I já bych se tady přiklonil k tomu, že vláda poněkud zaspala, ono se to snadno kritizuje, navíc je vláda od, teda od, od 1. července předseda Evropské unii, to je množství práce, které si těžko my zvenku dokážeme představit, ale i tak si myslím, že třeba to opatření, které přišlo včera, že už tady mělo být dřív a nejvíc si myslím vadí určitá informační nejistota. Protože už zazněly hlasy minulý týden, tak nám nedejte nic, řekněte, že nám nedáte nic, ale řekněte to, ať to víme. Ale tady prostě po řadu týdnů probíhaly informace, které, ze kterých se nedalo nic vytušit, ne, respektive vytušit, nedalo se nic vydefinovat. Takže to je podle mě první chyba, informační určitá neobratnost vlády. A za druhé, že to opatření teď skutečně přichází pozdě a je to opatření, které je v podstatě pro všechny. A já se obávám, že ta situace, která ještě může být horší během zimy a tak dále, že může být k dalším opatřením, ale tady už bych se přiklánil k tomu, aby byly adresnější. Pro ty, kteří to skutečně potřebují, a ne, aby to bylo pročné opatření. Čili vláda podle mě měla konat dříve a měla mít lepší informační kampaň. Což možná je dobré říci, že náš, nebo ten dnešní díl natáčíme 25. srpna, což je den poté, kdy vláda schválila nebo představila parametry úsporného energetického tarifu. To, aby si naši posluchači nemysleli, že nereflektujeme to aktuální situace, se bohužel může ještě několikrát změnit, než náš díl půjde do éteru. Pánové, jak, co teď má dělat v tuhletu chvíli? Neříkejte, že včera bylo pozdě a předevčírem bylo pozdě. Český průmysl, aby se zkrátka, nebo firmy, které nás poslouchají, zástupci firm, aby se zkrátka připravili nejenom na tu situaci aktuální, ale zejména na to, že ta situace s námi bude delší dobu. Na to, jak se zkrátka vypořádat s tou novou realitou na energetickém trhu. Jak dekarbonizaci, kterou jsme spochybňovali, dělali si z ní místo legraci spoustu let, tak jak teď urychlit, jak do ní opravdu naskočit, aby nám to pomohlo. Ady. Já se obávám, že bohužel tady není jako jednoduchá, jednoduchá odpověď a že samozřejmě každý ten segment, každý ten typ toho biznesu prostě vyžaduje trošičku jiný jako přístup. Co, co si myslím, že určitě jako není možné popírat, je, že prostě tady bude potřeba udělat několik jako velmi tvrdých a těžkých rozhodnutí, protože pokud prostě strukturálně váš biznis neodpovídá těm globálním trendům, to znamená, máte prostě nějakou manufakturu s nízkou přidanou hodnotou, tak prostě ta není dlouhodobě udržitelná. A čím dřív ji zavřete a čím dřív to prostě rozpustíte, tím líp máme 300 tisíc e míst, které jsou neobsazené, takže jako já se nebojím toho, e jako ne nemyslím si, že je potřeba zachovat stávající strukturu ekonomiky jako za každou cenu. E samozřejmě ta situace je dramatická, ten šok je velký, je potřeba si přiznat, že skutečně spousta typů průmyslů, který prostě se neadaptovali, nemodernizovali, neinvestovali a nejsou v souladu s těma globálníma trendama, tak prostě dřív nebo později skončí. Čím dřív, tím líp, e protože prostě je to jenom jako potom je prolongování jako nevyhnutelného. A to, co my skutečně potřebujeme v České republice, je změna struktury průmyslu, průmyslové výroby. Prostě potřebujeme víc výroby s přidanou hodnotou, potřebujeme víc nízkoenergetické výroby, potřebujeme prostě se naučit vyrábět víc energeticky efektivně. Když jste softwarová firma, která vyvíjí umělou inteligenci, tak vás současná situace vůbec netrápí. Když děláte do kosmického průmyslu, tak vás taky netrápí. Samozřejmě v momentě, kdy vyrábíte s nízkou přidanou hodnotou, z nízkokvalifikovanýma pracovníkama kovovýrobný výrobky do automotiv, tak samozřejmě vás ta situace velmi trápí. Otázka je, jestli máte dlouhodobou perspektivu a jestli vůbec takovou výrobu v České republice má smysl udržovat. Já jsem přesvědčený, že ne a že prostě bychom měli využít téhle situace k tomu, abychom se skutečně vážně zamysleli nad tím, jak restrukturalizovat českou ekonomiku a jaký ji udělat dlouhodobě. Což tedy v České republice je jedna z nejprůmyslovějších zemí Evropské unie, je dost dramatická záležitost. Vůbec tahle úvaha. Ano, ale pořád máme 60% ve službách, je tady prostě poměrně jako nadějný biotech sektor, prostě ty místa, kam, kam ten talent český můžeme uplatnit, tak, je, tak existují a myslím si, že ta, ten vliv a ta role průmyslové výroby v České republice je trošku přeceňovaná. Myslím si, že celkový vliv na HDP je v někde okolo 20-25%, Alois asi a, nevím, kam bude vědět přesnější, přesnější čísla, ale prostě naše země samozřejmě je významně průmyslová, jedna z nejprůmyslovější v Evropě, ale neznamená to, že prostě to, to tak musí být jako navždy. Aloj Zimíko, co vy na to? Já se vrátím k té vaší otázce. Samozřejmě, že si dovedu představit, že když nás teď někdo bude poslouchat z nějakého podniku, tak si má v ruku a řekne těm, se to tam mluví. Oni tam sedí u mikrofonu, ale jedna věc, která podle mě platí across the board úplně pro všechny, je to, že nejlevnější energie je ušetřená energie. Čili to, co můžou dělat úplně všichni, teď, bez výjimky, ať je to ten či onen průmysl, ten či onen podnik, velký nebo malý, můžou brutálně, brutálně se podívat na to, jak můžou snížit svoji závislost na všech možných energiích. To se zatím bralo velmi lehce, to se bralo teoreticky, to se bralo akademicky, jednou se k tomu vrátíme, teď jsme v tom až po uši. A to je něco, co všichni podle mě musí udělat teď, protože když vidí ty účty, které jim naskakují, tak jim to dojde. Takže to je něco, co by skutečně měli dělat úplně všichni teď. Teď dlouhodobě platí to, co říkal Fady. Já, když někde vystupuji, tak říkám, dlouhodobý biznis uh, uh, musí mít sustainable business. A to je samozřejmě řada kritérií, ale musí to být sustainable business. Bude muset uplatňovat maximální míru automatizace, bude muset být digitalizován a bude muset mít umělou inteligenci. Toto je prostě svět 21. století a my na něj tak trochu jenom pořád koukáme. Tohle je ale samozřejmě. V závislosti na tom, o jakém podniku se mluvím, bavíme, to je záležitost x let. Přechodně, v situaci, kde jsme teď, si dovedu představit, že někdo musí říct: Dobře, musíme používat fosilní paliva, musíme se vrátit k uhlí a tak dále. Ale pokud se bavíme o takovýchto trendech, to je 5, 10 a více let, ty musíme nastartovat teď i za cenu toho, že na přechodnou dobu. Prostě budeme používat více fosilních paliv, ale musíme vědět, že to je jenom mezikrok, který nás nezachrání a kdybychom u toho zůstali, tak skončíme. Takže dlouhodobě to, co říkáte. Já Fady. než Fady ho pustím mm. ke slovu, jenom si neodpustím mm. jednu podotázku k tomu. Chodí k vám do banky lidé a firmy a zástupci s tím nosí nové účty za energie a říkají, my na to nemáme, půjčte nám, založte nás. A co vy jim potom v takové situaci říkáte? Říkáte jim, no, ale když to nezměníte ten biznes, tak on prostě dlouhodobě nebude fungovat, nepůjčíme vám? Nebo... Jasně. Pokud někdo přijde a říká, my máme vysoké účty, tak to samozřejmě je něco, co ta banka nemůže řešit. To, prostě, to je otázka posouzení toho celého biznisu. Banka samozřejmě tlačí na to, aby dlouhodobě firmy šly do sustainable uh, uh, a chcete i zeleného biznisu. A tady možná odbočím, možná veřejnost tak úplně neví, že vlastně bankovní a finanční sektor je všeobecně chápán jako převodní páka, která má tyto progresivní změny prosadit. Stačí se podívat na prohlášení předsedkyně Evropské centrální banky, jak mluví, ale jinak, většina těch velkých, nebo všechny velké banky v České republice mají zahraniční matky a vlastníky. Ti mají svoje akcionáře, například BlackRock, o kterém tady padla řeč, největší asset manager na Země kvůli, který říká, náš biznis je sustainable a jiný nebude. Ti mají svoje další stakeholdery, ty mají veřejnost, ten tlak je tady velký, čili i ty banky. Přicházejí k tomu, aby tlačili svoje klienty do sustainable businessu, protože říkají, to je něco, co chceme dlouhodobě financovat, to je něco, co chceme vidět ve svých portfolích a tu klasiku prostě budeme potlačovat. Takže ten trend tady je, ono to souvisí i s tím, já nevím, budou přijaty nové direktivy během dvou let o, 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 o sustainable reportingu velkých firm, během několika let to bude z velkých firm na menší firmy, ty firmy budou muset i reportovat navenek, jak se chovají z hlediska sustainability, to je to celé ESG a tak dále, čili ten tlak je tady veliký. A kdo dneska neví, co je to ESG, alebo podobné věci, tak prostě během dvou-tří let bude bude stát, jak na vtrní a pochopí, že svět je někde jinde. Podle teď mě, pardon. Ta, pardon. ta největší chyba, kterou tady děláme v Česku je, že my to vnímáme jako nějaký vnější tlak, jo, a to je prostě něco, co je podle mě hloupé. I když se, se vrátím zpátky k tomu jakoby bezpečnostnímu aspektu dekarbonizace jako takové. Prostě my tady strašně málo tematizujeme tu změnu energetické infrastruktury z hlediska bezpečnosti a z hlediska ekonomiky. A prostě to na to doporučuje de dekarbonizovaný a decentralizovaný energetický systém jako ten nejbezpečnější. Zároveň je to prostě jeden z nejrychleji rostoucích segmentů. To znamená, ona je to obrovská ekonomická i bezpečnostní příležitost. A ono to dává smysl. Akorát prostě nesmíme prostě být v té rezistentní pozici toho, že to odmítáme jako nějaký tlak zvenku, ale prostě otevřít se tomu, že to je opravdu megatrend. A, ti, a chci říct to, že prostě kdo bude chtít dneska financovat restrukturalizaci svého biznisu směrem k těm globálním trendům a směrem k tomu, aby byl dlouhodobě udržitelný, tak ty peníze získá poměrně snadno a získá je velmi výhodně, výrazně výhodně. A když si z kopie, makedonská, makedonské hlavní město umí jít na financování Green Bondama na opatření pro právě zateplení budov a snížení energetické spotřeby, tak proč to nedělají česká města? Těch příležitostí je spousta, je stačí vytáhnout prostě tu hlavu z písku a otevřít se tomu, co se děje ve světě, sledovat ty trendy a prostě snažit se je využít. Myslím si, že třeba máme velmi dobrý příklad v často třeba trošku opovrhovaném Polsku, který je náš, náš severní soused, který v tomhle tom udělal obrovské množství práce a který se posunul z hlediska schopnosti vůbec čerpat finanční prostředky, restrukturalizovat ten průmysl výrazně, výrazně dopředu a myslím si, že výrazně dneska před Českou republikou. A to je podle mě ta cesta. Halo, Zimíko, když se vrátím k tomu, co Fade říkal už před několika odpověďmi, a to byla ta poměrně příkrá slova směrem k českému průmyslu, že zkrátka kdo si nedokáže s tou situací poradit a nedokáže ji přežít, tak je otázka zamyslet se, jestli ten průmysl nebo ten segment jako takový není přežitý. Jak se na to ale díváte vy? Co, co vy nebo co banky obecně takovýmhle firmám říkají? A často to slyšíme, sklářství, hutnictví, takový ten, takový ten grunt českého průmyslu, když bych tak řekla, to, co máme spojeno s českým průmyslem. Myslím, tak co tyhle firmy, co jim říkáte? Já tady teď řeknu svůj názor. Já si myslím, že se nám trošičku kivadlo vrací zpátky. A to je od totální globalizace. To znamená, vyrobím to kdekoliv to na zemi půjde nejlevněji a dovezu to. A je to ten nejlepší možný tržní nástroj. Tohle nám, myslím, rozehnaly obchodní války, které zahájil Trump, to potom rozehnal covid a roztrhání prostě dodavatelských řetězců. Já vím, dovoz kontejnerů z Číny za prvé nemožný, za prvé pětinásobně dražší. Myslím si, že ten, to tokyvalo si trošičku vrací a vidím to po celém světě že prostě bude snaha vyrábět něco buď v té zemi, anebo v okolních přátelných zemích, které třeba patří do Evropské unie, tak, abychom si zvýšili tuto bezpečnost a nebyli závislí na prostředí, které je z mnoha důvodů pro nás nejisté. To mě vede k tomu, že si pořád myslím, že když je Česká republika průmyslovou zemí a ona je podobně jako Německo například, tak tady ten průmysl nemůže zmizet. A to je velký úkol pro vládu, jak nastavit to, aby tento průmysl mohl fungovat. A je to samozřejmě velký úkol pro ten průmysl jako takový, protože si nemyslím, že by průmysl měl z této země zmizet ani náhodou. No ale jaký je váš postoj teď, myslím, obecně jako bankovního sektoru? Pokud vy jste převodní páka uh -huh. toho, co se děje, jak jste uh -huh. sám před chvíli říkal, tak jaký je váš, váš postoj k tomu? Ta, ta banka bude říkat, pokud máte udržitelný biznis, pokud je to biznis, který splňuje kritéria, která, které my klademe a považujeme za správné, tak to budeme financovat. Samozřejmě, že banka je konzervativní instituce, peníze, které banka půjčuje, nejsou její, ale jsou, jsou všech těch, kteří do banky vložili peníze, čili banka bude vždycky konzervativní instituce a tomu je i dobře, ale zcela nepochybně bude financovat takovýto rozvoj českého průmyslu. A pánové, na, no, pardon, Fady se nadechuje, jenom, tak jenom v rychlosti, já jsem se omlouvám, možná to vyznělo špatně, já jsem, ne, nejsem advokát toho, aby Česká republika se přestala být průmyslovou zemí. Jo? Já jsem to a, tak nemyslela, a, já jsem to vzala jako provokativní myšlenku jo, jo, další a, Z mého pohledu prostě je důležité, aby ten průmysl měl vysokou přidanou hodnotu, to znamená, aby jsme tady vyráběli koncové produkty a ideálně takové, které prostě mají mnohem vyšší energetickou efektivitu než konkurence. To je prostě průmyslová výroba, která dává smysl, to znamená additive manufacturing, lo, a, využívání lokálních a, obnovitelných zdrojů a tak proč Švédové můžou vyrábět karmon neutrální ocel. Danfoss v Dánsku a tak dále. Prostě je celá řada zemí, které můžou být tím, tím příkladem. My prostě jenom máme tu nevýhodu, že jsme prostě velkou část toho průmyslu postavili do role Montovny nebo na konci toho supply chain řetězce s nízkou přidanou hodnotou. Tím pádem my nemůžeme určovat tu finální cenu a jsme strašně zranitelní z hlediska vstupu. A toto není udržitelný biznis model pro Českou republiku. Napadají vás nějaké řešení, jak tomu v tuhle tu chvíli může vláda pomoci, jak nastartovat ty firmy, které na tu situaci připravené nejsou, tak aby se připravili? Protože průmysl často volá po dotacích, říká: Pomožte nám s narůstajícími cenami energii a tak dále. No ale je tohle řešení? Aloj, smíka. A to může být krátkodobé řešení a není to koncepční řešení. A chybí to, co řekl Fady. A chybí tady koncepce Česka jako země, co chceme dokázat v příštích pěti, deseti a patnácti letech. Ono je to velmi ošidné, protože nám vývoj ukazuje, že predikce na příštích patnáct let se za polovinu, tohoto, za polovinu toho období po sedmi, osmi letech ukáží jako, jako do větší nebo menší míry mimo, mimo realitu, ale přesto chybí tady definování, co chceme, aby Česká republika byla. Jaká k tomu bude nastavena obchodní politika a další, a toto prostě prosadit. Jako teď si neodpustím ono okřídlené, eh, okřídlené eh, anglický idiom, že my nemůžeme jenom talk the talk, ale my musíme walk the walk. My to prostě musíme udělat. Ale chybí to A, to znamená vytýčení této koncepce. A to při vší úctě, ať tady byla kterákoliv vláda, tak argument, že mají od rána do večera práci, neobstojí. To tam nemusí být. Čili já volám po takovéto koncepci, která zohlední všechno to, o čem tady mluvíme a mnoho dalších věcí. A to je ten kompas a to je ten maják, za kterým bychom měli jít. Protože jinak se budeme plácat s minutím jako nudle v bandě. To, co mě naprosto šokovalo v momentě, kdy jsem začal působit tady v tomhle segmentu a začal jsem se víc povídat jako s lidma, kteří mají zodpovědnost za polisy a tak dále, nebudu jmenovat konkrétně, tak je totální prostě anti-expertní přístup. Jo? Když se zeptáte na úrovni náměstku jakéhokoliv ministerstva, jaké máte studie, jaké sledujete prostě zdroje, jaké studujete výzkumy, na základě čeho vytváříte strategie, tak dostanete velmi, velmi, velmi smutnou odpověď. Takže problém úplně první krok je přestat naslouchat kamarádům v hospodě a dělat polisy na základě prostě intuice, představ vysloužilých soudruhů bývalých prezidentů a dalších prostě autorit a podívat se na to, co říká, co říká business, co říká Bloomberg New Energy Finance, co říká CSIS, Center for Strategic and International Studies, co říká na to, co říkají další relevantní expertní skupiny, co říkají konzultační společnosti a zkusit opravdu postavit evidence-based strategii na základě dat, na základě výzkumu, na základě prostě global trendů a e, udělat opravdu kvalitní strategii. Tady se prostě dělají politická rozhodnutí na základě toho, že já se znám s Lojzou, Lojza je mi sympatický a ten řekne, tak podpoříme já ne, výrobu hnojiv. Tak, takhle se dělá politika v Česku. A to si myslím, že je ten základ, je to strašně smutné, ale opravdu ty data tady chybí, nejsou čtený, nejsou tady prostě e, e, relevantně analyzované expertní studie a neříkám, že jako jeden expert má mít jako výhradní právo, samozřejmě ty expertní studie se liší a tak dále, z toho si můžete udělat nějaké pravděpodobnostní scénáře a vytyčit, co zhruba asi v té České republice dává smysl rozvíjet. Můžu? Můžu? Ano, ano, ahoj Smíka. Dvě poznámky. Fadi řekl Bloomberg New Energy Finance. Každému doporučuji tento web. Oni každý rok vydávají svůj outlook obecný a ještě vydávají samozřejmě zprávy k dělčím sektorům. A co je na tom zajímavé? Když oni udělají nový outlook, tak řeknou ty trendy, o kterých jsme mluvili naposledy, tady jsou. Akorát to jde všechno daleko rychleji, než jsme tehdy předvídali. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, když jsme teda v energetice z části International Energy Agency že pod hlavičkou OECD, dlouho samozřejmě organizace, která tam byla kvůli klasické energetice, když se na ně dneska podíváte, tak jsou v první linii toho. Aby se změnila energetika, aby se provedla dekarbonizace, aby se šlo do zelené energie. A to jsou lidé, tam jsou lidé, tam jsou stovky lidí, kteří mají obrovské modely, na kterých pracují a nevyměňují si mezi sebou jenom excelovské tabulky. A tohle je všechno, co nám chybí. Pánové, na závěr té naší debaty, protože to strašně rychle uteklo, ono se v poslední době velmi často říká, každá krize je příležitost, slyšeli jsme to opakovaně v covidu, možná mnoho firm už na to bylo dost háklivých, na tohle slovní spojení. Teď se to ale vrací. Když bych vás poprosila na závěr nějaký pozitivní vzkaz, něco pozitivního, co vy na té situaci, která nás všechny uvádí do deprese denodenně, uvádí, tak co byste řekli? Tady Fady kývá možná připraveněji v tuhle chvíli, tak začněte konec. Já, já si myslím, že, že přesto, jak je to teďka dramatické, tak žijeme v opravdu úžasné době, kdy je možné velmi rychle překopat, restrukturalizovat a změnit a nastavit prostě výrobu tak, aby byla prostě dlouhodobě konkurenceschopná. Zároveň je možné poměrně snadno, samozřejmě, ano, musíte prostě někoho, kdo mluví anglicky a podívat se mimo hranice České republiky a tady tohle všechno odfinancovat. Nebo zajít za nějakým expertním poradcem tady prostě v České republice. A ty prostředky tady na tohle jsou budou prostě ty, ty investoři vám je poskytnou velmi rádi, e, jsou tady ty technologie a prostě je možný tu změnu udělat e, s nás než kdykoliv předtím. Ale musíte chtít, musíte o tom přemýšlet, musíte se tomu věnovat a musíte se otevřít tomu, co se doopravdy ve světě děje. A musíme přestat tady to prostě e, takový to vytváření světonázoru na základě prostě toho, že si upiva e, s kamarádem ujišťujeme, jak jsou prostě Němci špatní, jak jsou, jak jsou Evropská unie špatná a tak dále. Dobře, pokud jsou takhle špatní, proč na, naše ekonomika se 70% na nich závisí. Jo, to je prostě není funkční strategie. A Aloj Smíka a jeho závěr pozitivní. To řečení, že krize je samozřejmě i příležitost obecně platí, to nás myslím historie učí. Tato krize je asi velmi velká a velmi hluboká, ale tím spíš ve vší, ve vší nahotě odhalila to, kde máme domácí úkoly, které musíme dělat, které jsme dotečka nedělali. Čili jestli je něco pozitivního, a teď se omlouvám možná, pokud někoho tím způsobem e, irituji, jestli je něco pozitivního na té hluboké krizi, tak je toto to brutální, naprosto jasné pochopení, že tak to, to dál nejde a musíme to změnit. Pánové, díky za skvělou debatu. Hosty dnešního dílu podcastu pod proudem byly Fady Alkejer, výkonný ředitel Energon Holdingu. Díky moc za to. Děkuji za pozvání, moc mě těšilo. A Aloj Smíka, senior energy expert ve společnosti ČSOB Advisory. Vážím si účastě tady, děkuji pěkně. A to je z dnešního dílu všechno. Maria Bastlová se s vámi loučí a budeme se těšit zase příště.